Krásný den, milí diváci. Hustopečský magazín je opět připraven a my se můžeme ohlédnout za posledními 2 týdny v Hustopečích. Událo se toho mnoho. V pátek 28. července ožilo nádvoří domu Usínků koncertem kytarové kapely Umcaca. Lešení na fasádě domu po paní Nohelové dávalo tušit, že město pokračuje v opravách této významné památky. A nejen jí. Nový nákupní areál na hranici města bude otevřen 25. října. Jak bude vypadat a co všechno zde nakoupíme? S kamerou jsme navštívili stavbu, která je těsně před dokončením. A nesmíme opomenout ani táborové inspekce. Po největším dešti jsme navštívili koňský tábor na Valkýře. V teple a suchu pavučiny se další příměstský tábor věnoval tradičním řemeslům. Začátek srpna patří v Hustopečích hodovému veselí. Letos jej poznamenal déšť, ale náladu nepokazil. A na závěr pro vás máme i pozvánku na letní kino Pod ořechem, které vyroste na zahradě M-klubu od 19. do 25. srpna. Jaké filmy nabídne? Filmovou pozvánkou se s vámi loučíme. Už za 2 týdny se však uvidíme znovu. Navštívíme Nemalý pátek v kinokavárně i poslední letošní tábory. Mějte se krásně a budu se těšit na viděnou.